Rodokmi našich sanitiek predčí svojou dĺžkou aj rodokme nejakého čistokrvného psa. Od Tudora z roku 1946 cez sedan, Škodu 1201, 1202 až po dnešnú Škodu 1203. Naozaj dnešnú, hoci tá prvá nablískaná v sanitnej úprave stála na libereckých výstavných trhoch v roku 1958 a všetci mohli na nej oči nechať. Ak by si teraz niekto vyrátal, že ide o viac ako 30-ročnú babičku automobil, krivdil by nášmu automobilovému priemyslu. Iba 20. Od toho výstavného exponátu k sériovej výrobe prešlo ešte totiž asi 12 rokov. A tak prvé exempláre vyšli z linky vo Vrchlabi v roku 1969. Neskôr, v druhej polovici 70. rokov, prešla výroba tohto typu vozidiel z Vrchlabi do trnavských automobilových závodov. No, ťažkosti s vozidlami 12-3, konkrétne teda se sanitkama, začínají ne hned pri provozu, ale zejména už pri přebírání ve výrobním závode v Tazu Trnavě. My to řešíme tak, že jezdíme do Trnavy s automechanikama, který léta znají problematiku 12-3 a vozíme si sebou veškeré nářadí, náhradní díly a takovou malou pojízdnou dílnu. Protože z minulých let máme takové zkušenosti, že třeba jsme brali 9 vozů v Trnavě a z toho 6 nám jich nedojelo, nebo pak dojelo na laně a po různých opravách mechanikama, kdy na silnicích za každého počasí předvádějí skutečně divy. Srovnal bych předávání, když jsme jezdívali za ta léta do Vrchlabí, téměř za celou tu dobu se nestalo, aby některý vůz nedojel konkrétně k nám do Prahy nebo měl po cestě nějakou poruchu. Park v celé republice je strašně zastaralý a každý nový auto pomáhá a po příjezdu teda z Trnavy, když se podaří dojet, tak 2-3 dny mám to ověření téměř ode všech dopraváků, jak z Česka, tak ze Slovenska. 2-3 dny mechanici musí na vozidlech pracovat, aby to vůbec bylo provozu schopný. Díváme se do interiéru sanitního vozidla Škoda 1203 v úpravě RZP výrobce Chirana. Vidíte skutečně spartánské prostředí vozidla rychlé zdravotnické pomoci. Jsem tady jako jedna osoba. Optimální záchranný tým by měl být tvořen 4 lidmi. 2 řidiči, 1 lékař a zdravotní sestra. Sami dobře vidíte, že v případě naložení jednoho ležícího pacienta tady mnoho místa nezbývá pro další lidi záchranného týmu nebo pro další členy. Jestliže by došlo k vybalení veškeré zdravotnické techniky, která je nutná pro vozidlo RZP, muselo by vozidlo zastavit a ty kufry rozložit někde na mezi nebo na silnici, tak aby jsme se vůbec dostali k tomu, co potřebujeme udělat. Nosítka, tak jak je tady vidíte, jsou vlastně upravená nosítka z vozidla Tudor v sanitní verzi. Nechceme to kritizovat, ale už mnoho let se nám objevují vnitřní skřínky s ostrými hranami v provedení ze dřeva. Žádné madlo uprostředka střechy nevidíme, takže pečujeme za jízdy o pacienta jen díky tomu, že se tímto způsobem zapřeme o strop a vlastně se uvolní ruce pro pacienta. V případě prudkého zabrždění tyhle ty hrany tam i vzadu nejsou zrovna dobrou přistávací plochou pro ošetřící personál. Sotva nám niekto z nezainteresovanej verejnosti, okrem zúčastnených členov realizačného štábu, uverí, že túto situáciu s dýchavičnou sanitkou sme si nenaaranžovali pre potreby nakrúcania. Uveria však určite všetci vodiči, opravári a ostatní, čo nie jeden raz podobne chladili, aby sa dostali o kus ďalej. Nám však takéto a podobné zážitky v priebehu komplikovaného zberu materiálu pomohli stanoviť konečnú diagnózu. Na začiatku cesty sa nám zdalo, že ide o akýsi exkluzívny, exotický neduch. Dnes sme presvedčení, že to nie je žiadna cudzokrajná choroba.
Sú to nám všetkým všeobecne dobre známe bacily. Tak tohle je písařík. Jak si... Teda, pozor, někam vyjede, ale jinak zlatý srdce po devalvaci. Tohle není sanitka, tohle to je pohřebák, zasraná cesta, všechno hovno, všechno na hovno. Měl byste mít svůj vůz, doktore. Já pro vás taky můžu přijet někde až 5 odpoledne. Tak pojďte, doktore, pojďte, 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 pojďte. Já už mám dávno padla. No, říkám vám, že byste měl mít svůj vůz. Těm nemocným se uleví, už když ho uslyší. Nepak, musíte mít svůj auták, šéfe. Ne žádný holgo-fogo, vám stačí, když bude jezdit. Já taky musím šetřit pohony hmoty. A když se tak veme, já tady vůbec nemusím jít. Co? Když půjdu do fabriky, tak má věci padla. Co? Jo, a kolik si myslíte, že tady mám? Co? No, schválně, kolik si myslíte, že tady mám? Co? No, jo, je, no. Tak, a jsme v prdeli i s ambulancí. Čas. A taky, že tady nebudu. Já půjdu do fabriky. Tvůj. Mám ve tři hodiny mám padla. Já tady nikomu nebudu dělat Kašpara. Tady. Jeďte opatrně. Vám se to řekne. Co to bylo, že Franku? To byl železniční přijezd v Kostelci, pane profesore. Teď už přežijete všechno.